baví, jak to teče. Aha, televizní hvězda. Večer v CNN, Prima News. CNN, Prima News budeme, pravděpodobně. Vyšší průtok vody zkomplikoval odemykání Vltavy v Českém Krumlově. Desítky lidí kvůli silnému proudu raději první plavbu v tomto roce odložili. Na cestu do Zlaté koruny vyrazilo 60 vojáků. Vltava v Českém Krumlově. Řekou protékalo zhruba 50 kubíků vody za sekundu. To je trojnásobek obvyklého stavu. Zvažte opravdu vážně, zdali má cenu plout. Radek Šťovíček řeku symbolicky odemyká. Pro začátečníky a málo zkušené vodáky ale plavba na kánojích není. V těch meandrech, kde ta voda je velice rychlá, se může kánoj nebo loď dostat pod větve a pak může dojít k nějakým opravdu neštěstí. Na první jarní akci přijela stovka lidí. Část z nich zůstala na břehu. Kamil Sixta splouvá řeky už desítky let. Silnější proud ho neodradil. Stav je krásný, i když manželka třeba má strach, takže jedu sám. Povedlo se. U vody je 5 stupňů nad nulou. Vodáci oblékli čepice, pláštěnky i rukavice. Tato dvojice přijela na Vltavu do Krumlova zdaleka 250 kilometrů. Když je takhle mimo sezonu, tak to vlastně ještě není tolik lidí a má to prostě dobrou atmosféru. Proud občas přináší i větve. Přesto vyrazili na 12-kilometrovou plavbu do Zlaté koruny. Ty vole, to je bálec, ty vado. Na další cestu se vydají, až bude příznivější počasí. Martin Štěpánek, Česká televize, Český Krumlov.